Kamo, oni se 112 trefili a pak ti dávali jenom hlavy z těch AKček. To je zaptý, to je jasný, že? Já ne, nebude zase dobří do píči, vole. No, dělali, se dělali sračky, vole. No ale tak prostě, jak mě nemůže trefit, když stojím 2 sekundy za CT, a pak mě najbe insta hlavu pokaždý, co mě píkne. Když jsme byli téčka, vole, vole, prostě přes ten smok, vole, třeba ten. Já nevím, mě třeba nemohl trefit ten tady pak. Asi kdybych věděl, kde on dar cel za to. Pardon, se nikdy nepodívám do toho chatu. Já si ten nůž asi nechám. A jenom si najdu. Jak mě viděl do piči, ležitý, jak mě viděl? 2000 prostě. Dám jenom do toho. Ábo a AP. Ok, to co jsem mu dal. Jo, začíná líbět slova. Jsou nějaký, no. Budu od tebe potřebovat radu, jak to mám udělat a který nůž mám vzít. Nejpůjte. No. Ne, tam už říkal, že mám nějaký hodně dobrý float, že to skoro fakt to není, že mi dostanu overpay za to. Kolik je na marketu? Na marketu 113. Jo. Ale tady dostanu tak plus 10 euro overpay za float. Jo, ty máš minimum, ne? No, ale skoro okay. Fakt to není, jakoby. Nevím, na to se podle něj moc nehrá. Mormo to máš rozumí. Tak jako když jsem koukal na Steam Market, co jsem prodával, tak ti tím měli mega dobrý flow, asi na to prodávali mnohem levně. Ale, no a tak na Steam Market, já neřeším Steam Market, ale. Já jsem do shit. Píšo, jaký random bych se mu zajímal. Pojď je flow, no. Ty píčo, kámo, kdy mu dal. Já povedl jsem ta vertigo, já, bylo to funny. A, ty pičo! Kamu, škoda, že má triky, vole, prostě mají se sluchat, tak vole. Mě to vole. Prostě nereset, ne? Jo, normální mají ty, to je prostě slyšet, vole, co už ty. Co, zeptej. Aha. Pičo, mám jsem dostal full box, kámo. Ježiš, to je zase fight, ty pičo. Mám dva minus, toho jdem se healovat. Teďka už tady je třetí klasicky. Teď ten třetí dostal snipe. Ty pičo, to je fiesta zase, ty koto. Pojď buste, najetej. Ale to mi dostal bullet jako. Už jste zajebal si to mít. To 52 prostě do držky. Pičo max damage. Co dostal kurva. Ježiš, to mě zachránil prdel, no. Vybere ten loot, ten kufrot. Tam nic nebylo, tam byl jenom big. Já jsem mě nic tam mohl, nemohl. Tam si opět tam pičus. Je ten třetí kokot. On se má čátky. Píčo, můžu, proč mám 70 FPS? Kámo, proč tam hlí krek v tom epiku do piči? Mě se ptáš, to vidět, vole. Mám prostě něco trefit, kurva, že mám 140 Hz do píče. Nice, dobrý bloom na zlatý skar, nebo? Já chci knázel, no, když ne na to tejpka. Ty piče, to je zase, ten, co to je za hru, kámo, tohle to zase. Tam mě prostě nepíkne.
Kámo, tak se pojeb do piči! Zastřelí prostě nějaký random třetí tapek a vyžere to, když mu nechám jedno, kámo. Cringe kokot. Nice, potek to prostě. Ježiš, kámo. Co to je? Ne, nemám. Já nikdy! Nepí pičo, malý kokoty. To se mi přijde, že ty u těch solo arem máš hrozný, vole, psychický zhroucení. Ty to nezvládáš, prostě. Ty blázna. On patří. Je to sport. Už je o mě. Ano. To je teďka jako správný týpek v arenách, kdy ses měl vystavět bejsku a střílet ty týpky. Přečom tady jsou tady pěkný ulety, jako prostě na mrak od drapu. No, co to je, do piče. Když mu tam přesto, vole, co jsi tam přestal, přesto dej. No, to bylo na jeden hit. Ty piče, no, tak to jsem teda ztratím, kámo, takže mám tak 5 FPS tady, ty koko. Byl zasraným lazy, vole. On si pil big, ale on chtěl popnout, co děláš píču, ne? Spíš vím, víš jak. Můžeme tak tačky. Tohle na replace, no, op. Že mě vyběhl slabý kokot. Má někdo dobrý? Hello. Kamu, to je úplně nejvíc sračka, prostě že chceš v boxu, kdybych ti replaceuje, ty to editneš a místo toho, aby si vystřelil, tak to nejdřív trepneš, pak to misneš a pak to prohráš. To je dobrý, ty vole. Co tenhle týpek, tomuhle bych mohl dát headshot snipe, jako bych si nestěžoval, víš co? Taky ne, vele. On je prostě bude schovat za tím stromem a myslíš si, že je neviditelný asi. Já myslím, že on ví, že ho vidíš. Tak? Ale nejsem si tím jistý. Tak, nice, a jedem. První box. Zpátky do starýho. Kamo, on dostane minus 100 a pořádně píkuje, ty píčo. Ho, to je legit extrém. My si dáme oba minus 100, on píkuje dál, kámo. Ale vyhrál, no. Na damage. Nehrál, no, třeba prostě je byl taková kempy jak krysa v boxu po straně. Kámo, co to je za hráče do piči? A nejsme v zóně, vele. Tak, teď to začne být vyloženě zajímavý. Oh, come on, ty píčo, ne, prostě nepřestane mě hantit. Je prostě tapek, co ho spreje, ale jo. Samozřejmě, že půjdou hladu mě. Jo. Tak, prvno. Je fucking chiton, pičo! Nula je skurvený. Bůjte, ty jsi raketa! Ty blázne. Je to 1v1, to bude další netej win, krásnej. A ukáž? Na, tu byl 70 fps, jde to, jde to. Koukat na tu spodní hranici, ale na tu vrchní, takže máš vlastně 144 furt. Čo to, co je za tapeka? Tapekem pítkou mě a zase najednou je z něho kráty varior, ty kokot. Dělá retakey, jak svej. No jako tady, já ho netrpím ani píču tady, vole, na mojich 80 fps. Nevím, no, zatím jedním 130 na 144. Kamo, můžeš přestat? Potřebuji hitnout, aby se uklidnil držku, ale to jakoby nejde, no. Nemám nabito nic prostě. Kamo, proč skáče do boxu, když má kámo zelenou taku do piči? Má zelenou? Tak maximálně modrou, že jo? No, uklidni se.
piče. A nebo se neklidni, no? Ty vole, ten blázen, ty vole! A nebo prostě dropni až dolů, no? Mě podkope na 90%, už se vyhýlilo. 300 matra prostě. I'm on vacation. Už to podkopává? Jdeš dolů, vole, už ne? Tak já už dolů. Takže on se prostě... Kamo, reálně kolik ten... Já prostě nevím. On campí v kouně, když tam fightíme. Pak dělá retake jak kokot. Co tohle je za hráče? A může co má jako proti jemu dělat do piče. A ten týpek taky už nebude mít hodně matra v rovně. Bude mít jaký zlovný. A teď prostě po mě háže berušky, vole. No a teď šum co dělá prostě. Co to jako je za hráče? To je týpek je úplně mimo. Měl popry. Já vím, já jsem věděl, ne? To je klopatle, já. Nemá matro, vole. Nemá, ne? Jeho mety píče. Ale bylo co za build fight. Ty vole, byl jsi to byl krásně zahraný. Díky.